ano, paní Zima si už nacvičuje kralování, ale podzim si lec kde pořád pospí. Každý měsíc má svoje krásy v přírodě. Ale... Vznešený a namyšlený. Namyšlený na svou odvěkou středozemskou urozenost. Mramorové podpěry na balkoncích se bizarně stáčejí do sebe. Veliké zelené okno tají za svými zavřenými křídly vrtošivou spekulantku, pšilou snědě-růžovou tyranku a celá ta barokní ulice žije dvojím životem. Nahoře na sádrových trofejích kostela rozpouštějí bílý bacilky konvenční pompu, zatímco na ulici se proradná snědá středozemní děvčata osmahlá stínem i světlem šeptají do ucha pod ochranou teatrálních křídel výbuchu barokní radosti prchali hnány k jakémusi peklu. A mezi tím se to všechno. Já moc sladký nemůžu, mě potom si pospojívá. Vladík, dobrý den vám přeje Vladimír Čech. Při svých nedělních toulkách Prahou jsme si před týdnem velice stručně prohlédli bývalé poddanské město Hradčany a než ho opustíme, připomenu vám ještě jedno místo, které cizinci nebo lidé, kteří... Tak 20 let. To právě je nejradši tím pod tím závěsem být zamotaná u těch rodičů a poslouchat ty dospělácký řeči. To mě strašně bavilo.